které v úterý odlétáme do Izraele na další zápas Evropské konferenční ligy, navíc o trošku příjemnějším klimatu než je v Česku. Jak se tým těší, jaká je atmosféra? Tak samozřejmě do té Izraele vždycky člověk letí s tím, že je tam lepší počasí a na to se nejde netěšit. A akorát ty prohlídky na tom letišti, to je trošku jako problém, nebo je to prostě takový nepříjemný, ale jinak celkově do té Izraele už cestujeme po několikátý a vždycky jako to bylo v pohodě až na ten poslední výsledek v Berševě, takže ten bychom asi neradi opakovali. Tuesday we are traveling to Israel and we can say you are coming home because in 2016 you spent in Maccabi Haifa some time. Yeah, I think I will say I'm happy to at least to visit my former team and I'm looking forward to this game and to meet some of my friends and also with the team. I had good relationship with the team, so I'm very happy that we're going there and also it's like my home. So I'm very happy we'll be there and also I really want us to win this game for my birthday. You know, it was my birthday on 2 days ago, so this will be my present from the team. So I think we're gonna do everything to win this game. Co říkáte na výsledky Haify v dosavadním průběhu Evropské konferenční ligy? Zatím jsou bez vstřeleného gólu. Přesně tak, jako viděli jsme, doma remizovali 0-0 s Feyenoordem, prohráli 3-0 na Union Berlin. Uvidíme, jako tam u nich panuje dobrá atmosféra, je tam nádherný stadion, krásný plác a uvidíme, jako je to takový stěžejní zápas pro nás, jak se to bude dál ta skupina vyvíjet a odvíjet, takže my vždycky jedeme vyhrát, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet a budeme se snažit samozřejmě vyhrát jako vždycky. Please tell me something about the city of Haifa, about the stadium, because you spend there sometime. Yeah, you know, life of football players, we don't, you hardly go out, you know, to some places and things that I know in Haifa is they have like the stadium is like one of the best stadium in Israel and also the weather in Haifa is I think is one of the best also because there is like always hot and also the team as well they have good quality players and also with the management of the team they are really good and I think it's one of the best in Israel right now. Může jenom jako takové memento sloužit ten rok starý zápas taky v Izraeli s Berševou, kdy se vstup do Evropské ligy úplně nepodařil. Tak vždycky tam je ta zkušenost, tohle prostě nechceme, aby se opakovalo a ono to není jenom jako o tomhletom zápase, jo. To je v každém zápase, když se něco nepovede, tak je to vždycky vesměs jako v nás a my si ty chyby ukážeme, jako tam jsme si to taky perfektně rozebrali a pak jsme se odrazili, takže doufejme, že ten zápas doma s Libercem výsledkově, že nás prostě nakopnul a i když herně to ještě není úplně ideální, ale věříme, že nás to prostě posunulo zase v hlavách dál a že ten každý zápas bude lepší a bude se herně zlepšovat. What do you think about their results in the European Conference League because they have draw and they have lost in Union Berlin? I think they have good quality but to play in the Europe I think Maccabi Haifa they don't have this so much experience good players to do more in the European Cup but in the domestic league I think that they are one of the best so I think in all the years like they always play in the Champions League and or in the European Cup so I don't know why this year I think 3 or 4 years now they are not winning because it was Beersheba is always like the number one.